Víš, kolik si vydělá Cristiano Ronaldo, než dokoukáš tohle video? Cristiano Ronaldo si za 1 sekundu vydělá 200 korun. To je jako fakt úplně crazy, že za prostě 1 sekundu takhle pořád ti přibývá 200 korun. Za 1 minutu si Cristiano Ronaldo vydělá 12 tisíc. 12 tisíc za 1 minutu. Ty kráso. Za 1 hodinu si Cristiano Ronaldo vydělá 716 tisíc. 3/4 milionu. Za 1 hodinu. No za 1 den si vydělá 17,2 milionů korun českých. Jako všechno to je v českých, ale jako 17,2 milionů za 1 den. Ty kráso. Za 1 měsíc si Cristiano Ronaldo vydělá 522 milionů korun. Průměrný člověk v České republice si vydělá nějakých 40 až 50 tisíc průměrný, jo. A Cristiano Ronaldo 522 milionů korun. No a za 1 rok si Cristiano Ronaldo vydělá 6,27 miliard korun. To je jako fakt hustý. No a poslední otázka nakonec. Co byste dělali vy, kdyby vám každou minutu přistála na účet 12 000 korun?